Takže ahoj lidi, dneska si zahrajeme Brawl Stars. Takže můžeme asi začít. Takže mezi tím, než je to načítat, tak jako vždy dejte like a odběr a zvoneček, ať vám neuteče žádný video. A my už se vrhneme na to. Bacha, už někoho zase vidím. On bude ve ksovíčku někde, tady je někdo. Wow, tak hustý tady. Jo. Chci. Bacha, tady otočky. Bum, jsem se. Tady je někdo.